Johne. Tak jedu, už mám cestu na SFV. Škoda, že nemůžeš jet. No, máme tady trošku takovou menší majovku tady u nás. Trošku tady prší, no. To pro něj ráno, asi pracuje, tak musí zpátky do města. Malinko, jo. Co vždycky si nevím, se výborný. No jo. Snad nám nebude chcát celý víkend. Kurňa. Jsme moc nepojezdili. Já tam šoupnu buráka, ne? Jsem si na cestu tady pustil. Akej filmeček. Koukám. Na mě se můžeš spolu. Tak snad tam dojedu, no. Zatím. A ještě jsem tady dostal na cestu řízečky. Dobrý jsou. Annapurna. Která si vyžádala nejvíc obětí. Nanga Parva. Za ty nesežeru všechno. No, tak. Máme 100 km za sebou už. Stalo, to je vrátek prše. No, ale jde to docela. Nevím, jestli to nevidě, taková mlhovina, no. No, ty tady mám... Tady mám zrovna... Jo. Herr John Cascade. John Sunter. To nebude, budu línek diktuje. Povědám, ty dostaneš, středověk zažiješ, ty i tvoje díra pozná, co málo kera buzná. Rozvírá se jako květina v prdeli od syna, zvu tě do roka a do dne jako kozina, že udělal jsem kostru z Kevina, ví celá dědina, tvoje šance jediná je zdrhnout, to ti povědám. Jsem malej muž s velkou duší, schovej přede mnou svoji srnu, kámo, tato tuší, čekuj, moje uši jsou jak satelity, co tvůj signál ruší. A ještě mi to sluší. A ještě mi to sluší. No, tak jsem projel Plzní. Trošku ucpaná na to, že je 9 hodin. Ale ty lidi snad nechodí do práce nebo co, já nevím. Přísky, vole, sežraný, pryč. A musím hodit nějaký další kvaltet. No, krát, že jedu a na to, že Martin Krátký sliboval, jaký je tam sluníčko, v tričku, že se dá jezdit, no pařák jak hovado, no tak nevím, no. Bohužel, vypadá to asi teď takhle, za Plzní teď. Ono to moc nejde na tom asi vidět. Ale... Začalo pršet zase. No je to šedivý jak hovado. Takže nevím. Bude to bída. Vypadá to, že... Sníme, pospíme a můžeme jít domů zase. Tak Johne, John Cascader, no. Škoda si nejel, je tady, je tady nádherně, ty no. Chci mohl pojezdit, no. Ty vole, začal trošku chcanec. Mám vůbec zapistě radši, ty vole, asi ne. No, to bude dobrý, to bude ono. Konec.